aspoň neřekli nic důležitého než vítání. No, a děkuju, děkuju, Jonško. Tak, takže bude to asi vypadat tak, že se projdeme nějaké obrázky, co jsem připravil. Kdykoliv si budete chtít k tomu něco dozeptat, tak se prosím doptejte a pak bych dal ještě prostor pro nějaké volné vaše otázky, aby jsme zapředli do témat, který jsem nedokázal třeba odhadnout a který třeba vás zajímají víc než to, co jsme si tady řekli. Doufám, že to dneska bude, řekněme, optimistická přednáška, která by vám měla vníst trošku světla do toho přemýšlení nad tím aktuálním děním. A uvidíme, jestli se mi to podaří, můžete mě dát pak na konci vědět, jestli se to podařilo. Tak, téma jsem nazval finanční krize, války a peníze, co dělat v turbulentních dobách. A vybral jsem si citát od Harva Ekra, který jsem vlastně viděl poprvé asi někde ve filmu, že to obvykle není to, co nevíme, co nám způsobí potíže nebo trable, ale spíš to, co víme naprosto jistě, ale ve skutečnosti to tak není. To znamená, že se něčem mýlíme, věříme tomu omylu a pak zjistíme, že pravda byla úplně jinde a že se zakládalo rozhodnutí na něčem, co pravda nebyla. Což se ve finančnictví teda musím říct stává docela často. Tak teď zjistím, aspoň s tím bude fungovat nějak to klikátko. Dobře. Tak na úvod, aby se vůbec dalo uchopit, co se dneska děje a co by se dalo očekávat v příštích třeba 10 letech nebo 5 nebo v nějakých příštích letech, který nás čeká, tak je dobrý aspoň si upevnit ty základy toho, jak funguje vůbec ekonomika a finanční trhy, jak je to celý spojený a pak by nám snáze mělo docvaknout, co se děje dneska a co by se asi mohlo dít zítra, protože z té historie se dá celkem poučit. Občas se může stát, že mi jako tady ten obrázek ujede a že to začne nějakým jiným obrázkem. Já se ale budu snažit vlastně provést komentáře, takže bychom se měli dobrat k výsledku. Na úvod, jak funguje dnešní ekonomika, tak máme tady v podstatě na jedné straně firmy, které něco vyrábí anebo dodávají nějakou službu. Dneska sice se tady nesvítí, ale elektriku nám sem někdo dodává, vodu sem taky někdo dopravil, někdo nás ošetil, někde bydlím a tak dále. To znamená, to jsou věci, které nám na jedné straně poskytují firmy, na druhé straně jsou spotřebitelé domácnosti, který ty služby a produkty a zboží odebírají. To znamená, tady probíhá nějaká mezi neustálá výměna, neustálý kolotoč výměny zboží a služeb. A na druhou stranu proti tomu penězi. To, co se ještě samozřejmě děje, nemění se jenom peníze a zboží, ale ty domácnosti, ty lidi chodí do těch firm samozřejmě pracovat, ne všechny utratí v té firmě, kde ty peníze vydělají. No a dlouhodobě to pak vypadá tak, že jak lidi chodí v ekonomice do práce, tak získávají nějaký volný kapitál, nějaký úspory. Proti tomu na druhé straně, tím, že ty firmy prodávají produkty a služby, tak vznikají volný kapitál i těm firmám. Celá ta výměna, celý ten kolotoč je vlastně umožený dvěma věcmi. Jednak fungování peněz, což se ukázalo, že je to fakt mnohem efektivnější, než směnit krávu za rohlík a jak to rozdělit. A za druhý podporou bank, protože potřebujeme si nějak mezi sebou ověřit, že kdo má ty peníze k dispozici, že je může poslat a tak dále, je k tomu nezávislý prostředník, kterým je v podstatě ta banka ty transakce celý umožňuje. Co je jako další velká věc, kterou ty banky vlastně dělají a kterou umožňují, je, že jakmile má domácnost nebo firma dostatek volného kapitálu, a dostatečnou bonitu, dostatečný příjem, to znamená firmy prodávají dostatek produktů nebo služeb, nebo ta domácnost pravidelně vydělává dostatek peněz a něco uspoří, tak jsou ty banky ochotný buď to těm firmám nebo těm domácnostem půjčit. To znamená, že se pak děje to, že ty peníze, které jsou jako úspory firm a úspory domácností uložený v bankách, fungují jako jakási záloha, aby banka mohla půjčovat těm, kteří to potřebují a zvyšovat tak dlouhodobě spotřebu a tím pádem i ekonomiku. To znamená, to, co pohání dnešní ekonomiku, jsou dvě věci. Jednak spotřeba lidí, to znamená, kolik si toho každý na celém světě denně koupí a těm firmám přinese nějaký zisky. A zároveň úvěry, které
umocňují to, kolik si toho lidi můžou pořídit. To znamená, že nemusím čekat na to, než si koupím bydlení do svých třeba 50-60 let, než bych byl reálně schopný tu částku naspořit, ale využiju k tomu úvěr. To sami může udělat firma, než by naspořila na nový stroj, tak ho může zaúvěrovat, díky tomu vydělat víc. Dokud se to úvěrování děje jaksi k dobrým věcem, to znamená, že umožňují nějakou budoucí prosperitu, ať už těch firm nebo těch domácností, tak je to pro tu ekonomiku samozřejmě zdravý. V opačném případě pak nastávají nějaký turbulence a změny v ekonomice. Co ještě banka dělá, je krom toho, že půjčuje do toho trhu peníze, je, že s tím zbytkem vstupuje na finanční trh. Takže se teď podíváme, jak funguje ten samotný finanční trh v tom principu, v těch základech, aby jsme se pak mohli odrazit dál. To znamená, na jedné straně finančního trhu jsou firmy, domácnosti a banky, které mají kapitálový přebytek, a na druhé straně firmy a domácnosti a banky, které ten kapitál potřebují. Finanční trh slouží jako prostředník pro výměnu mezi těma, který peníze potřebují, a mezi těma, který jich mají přebytek, a umožňují bankám skrz ten finanční systém pumpovat do systému úvěry a tím zvyšovat možnosti, vlastně možnosti lidí, možnosti firem a podporovat ten růst ekonomiky. To znamená, že na jedné straně mi vstupují firmy, domácnosti a banky s přebytečným kapitálem, a na tom finančním trhu to vypadá asi následovně. Ty finance na finančním trhu buď to zůstávají na účtech bank nebo na nějakých terminovaných vkladech banka, nebo ty peníze se dávají domácnostem formou úvěru na bydlení nebo úvěru na spotřebu, nebo jsou ty peníze umístěny do firem na rozvoj, a to buď to formou úvěru, to dělají banky, to většinou nedělají lidi, i když dneska už jsou nějaký nový nástroj, který to umožňují, nebo formou dluhopisů, to znamená, že té firmě půjčím nějaký peníze, očekávám, že mi je budoucnost splatí a do té doby mi platí nějaký úrok, nebo formou akcí, to znamená, že mám podíl na majetku té společnosti a tím pádem nárok na tom, co ta společnost dělá. Když prodá dost rajčat, tak vydělá dost peněz. Pokud já vlastním dost nějakou část firmy, která prodává rajčata, mám malý podíl z toho, co ta firma vydělá. To je v podstatě princip toho, jak firmy získávají další kapitál pro svůj rozvoj. No a další, kdo potřebuje ten kapitál, jsou většinou státy a municipality, to znamená města a státy pro svoje fungování. To se financuje formou dluhopisů, pak ještě státních pokladničních poukázek, ale to je jakýsi trh, který pro běžný smrtelníky není k dispozici. To znamená, tady probíhá nějaká neustálá výměna, která je podporovaná jednak uměnováním bank, a tohle jsou základní nástroje, do kterých je vůbec možný ty peníze dát. Když se podívám na tom, jaká je rola vlastně těch bank na finančním trhu, tak jednak banky umožňují ty transakce, aby jsme si vzájemně mohli posílat peníze, aby mě zaměstnavatel mohl poslat peníze a já mohl zaplatit v obchodě, tak k tomu využíváme služby bank, aby ty transakce mohly fungovat, aby se zjednodušil proces a byla tam nějaká důvěra. Pokud já nebo firma se půjdu do té banky uložit peníze a nechám je tam, tak můžu očekávat dlouhodobě úrok něco mezi 0% a 3%. To většinou odpovídá tomu, jak vysoké úroky jsou v dané době na hypotečních úvěrech. To znamená, jak drahý jsou vlastně v dané ekonomice, třeba v Česku nebo v jakýkoliv jiný, jak drahý jsou peníze pro banky. Tak pokud jsou drahý úvěry, banky můžou na úvěrech od lidí dostat dost peněz, tak jsou ochotní, aby měli kapitál na to ty úvěry poskytnout, tak jsou ochotní lidem nabídnout nějaký vyšší úrok za to, že tam ty peníze v bance uloží. Když je ekonomická situace dobrá, jako byla nedávno, tak ty úroky na běžných vkladech, spořících účtech, si ještě vzpomenete, určitě se blížily 0, nebo byly 0,5%, 1%. Dneska, když ty sazby vyletěly nahoru, jsou ty úroky někde kolem 3%, co můžete mít někde na spořícím účtu, kde si ty peníze uložit. Dlouhodobě to v ekonomice kolísá tak, jak kolísá zadluženost a odlužování domácností a firem v jednotlivých cyklech. No a v podstatě tou odměnou pro nás je nějaký malý úrok, který vždycky záleží na tom ekonomickém období. To znamená, to už je první věc, co vím, kdy můžu, nebo kdybych měl kde držet nějaký peníze, je, že vím, že když jsou sazby vysoko, tak pravděpodobně budu mít vysokou sazby na nějakých spořících účtech. Jakmile začnou klesat samozřejmě i na těch spořících účtech, a budu třeba hledat i nějakou alternativu, kterou může být
terminovaný vklad a dá tam ty peníze na další dobu, získat lepší podmínky a podobně. Na druhou stranu, když do té banky já nebo firma půjdu, že si potřebuju peníze půjčit, ať už na rozvoj v podnikání, nebo na financování vlastního bydlení, nebo nejpožit na financování spotřeby, tak už se bavíme o tom, že ta banka poskytuje úrok někde mezi 2 až 20%, záleží, jaký je účel úvěru, kdo jsem, jak moc peněz mám, když tam dožádá, a jaký je samozřejmě období. To znamená, čím jsem bonitnější, mám víc peněz, víc se mi daří a jsem větší firma než oproti domácnosti, tím lepší podmínky na to úvěrování dostanu. Když jsou ekonomické podmínky dobrý, tak i ty úroky na těch úvěrech budou levnější. Čím se to otočí, tak zase ta celá rovnice obrátí. Proto tady nechávám tak volný rozpětí, protože vždycky to bude záležet na konkrétním období. To znamená, to je ta hlavní věc, na který vlastně banky vydělávají. Poskytují vlastně možnost transakcí, vyměňovat si peníze, uchovat nám nějaký prostředky, které krátkodobě nepotřebujeme, ale na základě toho oni díky tomu můžou poskytovat úvěry a to je jejich hlavní zdroj podnikání. To znamená podpořit ty, kteří mají dostatečnou bonitu a můžou ty úvěry rozumně využít k nějakému rychlejšímu rozvoji. U banky to většinou vypadá tak, že z té hotovosti si nechává zhruba 10%, zbytek má rozinvestováno v úvěrech a na finančním trhu v různých investičních nástrojích. Zpátky tak dostává banka od firem 2 až 20%, od lidí 20% a z investičních nástrojů na finančním trhu 2 až 15%, co jde do kapsy. K tomu využívá vlastně ty vklady, které máme v bankách uložený, aby na základě toho mohla dělat svoje operace. Poslední příjem bank je vlastně z poplatků z těch bankovních služeb, z těch transakcí, co se v globálu v rámci těch bank odehraje. To znamená, když už jsme probrali, jak to celý zhruba zapadá do sebe, jaká tam je role bank, tak se můžeme trošičku blíž podívat na to, jaký jsou teda nástroje na finančním trhu, který my můžeme použít pro to, aby jsme ty peníze někde uložili, aby jsme je uchovali, jak se ty nástroje zhruba chovají. To znamená, když se podíváme na ten úplný základ finančního trhu, tak to jsou bankovní nástroje, jednak běžné účty, spořící účty, což jsou účty, které slouží ke krátkodobému uchování prostředků, nějakou rezervu na, řekněme, dovolený krátkodobý výdaje, když mi vypadne nebo něco se rozbije. Terminovaný vklady, kde jsem vlastně vázaný nějakou dobu, kdy tam ty peníze musím ponechat, abych ty dobré podmínky dostal. No a potom můžu samozřejmě držet měnu, což je typicky drží lidé v České republice českou korunu na běžných nebo spořících účtech, to je prostě českokorunový vklad. Mohl bych ale držet samozřejmě i dolar nebo euro, pokud bych věřil, že to pro mě dlouhodobě bude nějak prospěšný. Pokud se posuneme mimo ty bankovní produkty, které vlastně slouží k nějakému krátkodobému odložení peněz a zajišťování transakcí, tak můžu investovat do třech základních věcí, a to jsou akcie, to znamená podíly ve společnostech. Když budu vlastnit malý kousek ČEZu, tak budu mít asi dost velkou záruku toho, že za dalších 20 let bude ČEZ asi poskytovat elektriku do sítě, bude za to vybírat peníze, pravděpodobně elektrika bude dražší a můj podíl tím pádem v té společnosti hravě pokryje inflaci a bude mi přinášet nějaký podíl na tom zisku, co ta firma produkuje. Druhou formou, kterou můžu vlastně uložit peníze do podnikání nebo do podnikání státu, je forma dluhopisu. To znamená, že já se předem dohodnu, jakou sumu a za jakých podmínek půjčím buď to firmě nebo státu. Po tu dobu budu pobírat nějaký úrok a po době, po kterou jsme se dohodli, se mi peníze vrátí. Tomu se říká, kdy má dluhopis splatnost, tak se mi vrátí původní jistina. Pokud budu půjčovat státu a dobrým firmám, asi taky nebudu mít čeho bát, že by neměli mít třeba čest zítra z čeho splatit, zvlášť když tam ukládá peníze i stát. A to myslím, že se to dobře ovlídá. Dalším tím v Česku velmi oblíbeným investičním nástrojem z těch základních kategorií jsou potom nemovitosti. To znamená uložit peníze do
cihel, který mě nesou dlouhodobou nějakou hodnotu, protože lidi mají dlouhodobě potřebu prostě bydlet a můžou mě nést příjem ve formě nájmu, pokud tu nemovitost budu pronajímat. Pak máme alternativní investiční nástroje, tam spadají věci jako komodity, do těch řadíme zlato, stříbro, ropu, pšenici. Dneska se s většinou těch věcí dá obchodovat elektronicky, to znamená, že nemusíte se bát, že by vám někde přivezli tanker s ropou na zahradu a vy byste se ho museli někde přepravovat a zbavovat, ale jsou nástroje, kde se do těch komodit dají uložit peníze. Pak máme možnost uložit peníze do sběratelských předmětů, to můžou být třeba obrazy, můžou to být veterány, což jsou historicky jedním z nejvýnosnějších způsobů, jak uložit peníze do těch sběratelských předmětů. K dalším zajímavým patří ty sběratelské věci, jako jsou hokejové kartičky a ty kartičky s různýma příšerkama z dnešních dne. Tak to je taky velmi ceněná. No, velmi ceněná komunita. Ono za těch 50 let dneska už pro spoustu lidí je to nostalgická věc, takže spousta lidí si to rádi pořídí z těch důvodů, takže i má to nějakou perspektivu. Člověk musí samozřejmě vždycky rozumět, s čím si hraje. V dnešní době hodně diskutovaná téma jsou kryptoměny a peer-to-peer půjčky. Je to, bych řekl, hodně nový nástroj, kterýmu spousta lidí, který ho dneska učí, nerozumí. Jo? Ale to se vůbec nic neděje. Ono, ekonomie stojí celá na předpokladech, které jsou velmi pravděpodobně mylné, jako v podstatě se dozvídáme všechno, co nějak bylo a dneska už je to zase trošku nějak jinak. Takže vždycky se to bude trošičku opravovat, to vědění, co o tom budeme schopni vědět a jak se o tom rozhodovat. Může to být předmětem nějakých dalších přednášek, kde můžeme zajít trošku do detailu a říct si zase obecný principy, jak to funguje, k čemu to asi je dobrý a jaký to má smysl. Tady bych zůstal zatím u toho, že to patří k nějakým alternativním nástrojům. Já to přirovnávám, když mám někde peníze, které bych měl odložit v takovémhle balíku, tak budu používat nějaký nástroje, který znám, který jsou pro mě dostatečně srozumitelný a s nějakým přijatelným rizikem, který já jsem ochotný nést. A pak můžu mít někde tady na kraji nějaký, něco, co říkám, koření, který mě může vylepšit celý objem toho majetku, který mám někde odložený. A když trošku toho koření se mi ztratí, že by se to teda nepovedlo, tak mě to nebude mrzet a vůbec mě to neovlivní celou tu sumu peněz. Takhle se to dá asi rozumně používat. U toho bych tím asi zůstal, protože nemá smysl zatím tady do toho zapředávat. Tak tohle je v podstatě základní nástroje, se kterými se dá... Ano. Já bych přesto chtěl vědět, co ty kryptoměny jsou. Tak. Aspoň stručně. Dobře, tak já to zkusím teď jenom tak jako ve dvou větách a poprosím jenom, když to udržíte do konce, někde si to napište klidně a na konci se k tomu ještě můžeme vrátit v nějakých otázkách a uvidíme, aby jsme stihli něco jako probrat. Každopádně kryptoměny, vlastně jde o šifrování, v kryptoměnách jde o šifrování. To už se někde od 70. let snažíme vyvíjet nějakým způsobem a jde v šifrování jde v podstatě v principu o to, ochránit data. Banky využíváme k transakcím, jak jsme si ukázali, aby jsme si mohli nějak peníze posílat a oni nám zajišťují vlastně ochranu těch dat. Že já můžu věřit, že vy máte ten účet, že je v českých korunách, že přijmete tu platbu, kterou já pošlu a neskončí to někde v trafu. Banka to za nás ověří, za to si vyinkasuje nějaký poplatek a my si můžeme v pohodě poslat peníze. Princip těch kryptoměn a toho šifrování je vlastně v tom, že to, co dělá banka vytvoří nějakou účetní knihu a tam je zůstatek, tady se může zrealizovat transakce a do té účetní knihy zapisuje ty transakce, co se dělo. Vlastně architektura těch kryptoměn a toho šifrování spočívá v tom, že se vypíše veřejná účetní kniha, do kterých se zapisují veškeré transakce. To znamená, velmi dobře využitelný je to právě ve finančnictví k zasílání prostředků. No, zatím v životě to má málo reálného využití, ale tohle je třeba skvělý příklad. To znamená, tuhle účetní knihu potom vede mnoho počítačů na světě. To znamená, není jenom na jednom místě v jedné bance, ale tu kopii celé té účetní knihy má mnoho míst. Můžete ji mít klidně i vy, když budete mít doma nějakou mašinu, jakoby k tomu uspůsobenou dneska.
No a vlastně tam ten princip, že já kdybych chtěl sfalšovat transakci nebo poslat dvakrát peníze, který nemám, nebo poslat někomu peníze a pak to zrušit, jemu nepřijdou, já to zaúčtuju, prostě různý podvody v té síti, tak bych vlastně tu účetní knihu musel změnit všem. To znamená ve vaší peněžence, ve všech vašich peněženkách bych vám musel jakoby vlíst do peněženka a vám změnit účetní knihu. Což jakoby prakticky je zatím téměř neproveditelný, do budoucna to slibuje to, že by to mělo vlastně dostatečně ochránit ty data o těch transakcích, tím pádem vlastně já můžu omezit to, co potřebuji od banky a můžeme si jakoby pomocí těch kryptoměnových tokenů poslat peníze napřímo. Vyhodnotí to vlastně nějaký počítač v síti, ten objeví tu šifru, ta zakóduje tu transakci, že my jsme si poslali peníze a tu šifru rozešle do všech těch peněženek a tam se zapíše. Takže všichni mají o té transakci zapsáno. Je to samozřejmě zakódovaný, aby každý nemohl přijít a zjistit, kdo si co, jak, kde posílá a kdo je zatím skryt, kdo je zatím, co je zatím za člověka. Takže já vlastně nemusím ve finále vidět, že vám posílám peníze, já vidím jakousi adresu a jenom vím, jestli je správná nebo ne. V tom systému se potom ta transakce všude uloží a systém jede dál. Ten, kdo objevil tu šifru, tak dostane malý peníz za to, že ji objevil, který je řádově méně nákladný, než to, co si potřebuje udělat jako náklad banka, za to, aby to ověřila, za ty účetní knihy a drahý domy, který má, tak to všechno stojí nějaký peníze, takže ta transakce nikdy nemůže stát tak málo, jako když to udělá nějaký počítač. Takže to stojí vlastně jenom tu elektriku, kterou ten počítač spotřeboval někde, a nevím, jestli to byl počítač na druhém konci světa, to je úplně jedno. Jde o to, který to je z těch do té sítě zapojený. Tak jestli trošku to vnáší nějaký světlo do toho, co to v principu je. To je jako účetní kniha pro celý svět, jo. Přesně tak, je k dispozici volně všem. Je šifrovaná, aby tam ty data nebyly rozbouratelné. No a umožňuje vlastně velmi dobře například si posílat peníze. To znamená, dneska to zase samozřejmě není úplně tak easy, protože já musím mít nejdřív někde přeměnit ty peníze, které mám, ty koruny, do nějaké kryptoměny. Takže zatím musím pořád udělat nějakou transakci. Jakmile ji ale pak mám a někdo na druhém konci má tu peněženku, tak já tady kliknu, že mám i ty prostředky a tam se okamžitě objeví. Může být kdekoliv na světě, třeba v Austrálii. A to zajišťuje vlastně to, že to funguje na mnoha místech najednou. Takže v principu jde vlastně jenom o to, jak zašifrovat důležitý klíčový data. Dá se to dobře využít v zakódování právě transakcí, může se tím zakódovat nějaký majetek, klidně by se takhle dále převádět vlastnictví automobilu, protože by se zašifrovalo zase do nějaký knihy a já bych věděl, že mě nikdo tu smlouvu nějak nesfalšuje. Udělá se klik a vlastnictví je převedený, je pevně ověřitelný, není to nějak nabouratelný a nepotřebuju k tomu služby obchodníka, banky a tak dále. Takže tím samozřejmě snížím ty náklady a ty transakce. Tak takhle asi je to. A z toho plyne nějaký zisk, takový. Takhle, ten zisk tam k němu může dojít, ale vlastně v zisku u těch kryptoměnových vlastně tokenů nebo těch penízků virtuálních, který já vlastně změním peníze za nějakou, za nějaký jiný penízek, který je zapsaný jako číslo kde si v počítači. Můžu mít buď to mobilní aplikaci třeba v telefonu, jo, a udělám to jako platbu kartou třeba, jo, nebo jsou dneska po Praze už jsou nějaký automaty, kam já strčím hotovost nebo kartu a převedu si to. Jo, nebo jsou nějaký místa jako burzy, tak jak je burza cenných papírů, tak je burza těchto tokenů, těch kryptoměn. A tam si já můžu povyměňovat, ať už mezi sebou. Protože jinak jsem neslyšela, že by to bylo někdo, že na tom vydělá, že na tom prodělají. No samozřejmě, protože že jo, když chcete vydělat na nějakým virtuálním penízku, tak ho musíte koupit za nějakou cenu. No a pak musíte najít někoho, kdo ji koupí za mnohem dráž, pokud tam to chcete hodně vydělat. To znamená, je to čistá spekulace, jo? Pokud se někdo tomu věnuje, tak je to nějaká čistá spekulace na to, že v budoucnu to budu mít komu prodat.
A pokud je za tím penízkem virtuálním, za tím tokenem, jaký reálný využití, že to skutečně za těch 10 let bude banka používat pro transakce, aby na tom ušetřili, a bude se to dělat tím penízkem, tak velmi pravděpodobně bude velmi hodnotný, bude o něj zájem, bude ho komu prodat za dost peněz. Ale pokud to, co za tím stojí, se nebude mít dělat žádný reálný využití, jak by to reálně lidem v životě nějak ušetřilo peníze nebo nějak zjednodušilo život, tak to samozřejmě dojde až na dno a nebude to nakonec ani komu prodat. Jo? Takže pak jsou takový prostě díky tomu, že to je nový obor a je tam toho hodně, tak samozřejmě bude tam dost podvodníků, ty jsou na začátku vždycky, dokud je to vlastně odvětví nový a nikdo se v něm pořádně nevyzná. A dokud nikdo neví, jak se to pořádně dá využít jako v praxi. Takže tohle je jako zajímavý koření pro člověka, který se v tom chce vzdělávat, chce do toho nějak proniknout a když bych měl 100 000 korun, tak bych klidně vzal 5 000 korun a za ně si nějaký takovýhle virtuální věci nakoupil, protože vím, že když těch 95 000 korun uložím někde dobře, tak těch 5 000 korun mi to během roku dvou přinese a já jsem si to teda vyzkoušel a nevyšlo to. Jo, tak to bych byl ochotný podstoupit. Nic víc asi, jako že bych vzal úspory a někde viděl jsem to mnohokrát. Ono totiž, co letí nahoru, může taky padat dolů. A u těch nástrojů, který nemají reálný využití, není to firma, která mě sem bude dalších 20 let dodávat elektriku, není to firma, která bude dalších 20 let pravděpodobně dodávat lidem jídlo, není to firma, která bude vyrábět oblečení nebo vyrábět auta, kterými se budeme pořád potřeba přepravovat, tak pokud to nebudou mít peníze uložené u těchto podnikatelů, kteří nám budou za 20 let taky zajišťovat to živobytí jako dneska, akorát bude víc lidí a bude to všechno dražší, takže potom ty moje peníze tam budou asi dobře uložený. Tady je to takový hopnem otrop, uvidíme. Já se oborem zabývám 15 let, takže tam něco málo mám. Mm-hmm. Ale asi v tom poměru, jaký jsem vám jako prozradil, prostě malej zlomek. To šifrování to slouží k tomu, aby se uchovaly tajnosti ty údaje, nebo Jednak, aby se uchovaly v tajnosti, jednak, aby se nefalšovaly, aby se zajistila ta bezpečnost, aby vlastně vy jste mohl věřit, že když kliknete a pošlete ty peníze, že já fakt dostanu a že se cestou někde neztratí. Jo, a to zajišťuje vlastně ten šifrovací mechanismus a to, že je to rozložený na mnoha místech najednou, že prostě někdo nemůže jakoby vlíst a vykrást banku, nemůže tam ty čísla smazat všechny a já přijdu o všechno, ale musel by každému vlastně vykrást peněženku, což je v praxi fakt nereálný. No. Takže když si vezmeme teď jenom zpátky k tomu finančnímu trhu, máme tam nějaké základní bankovní věci, bankovní vklady, máme tam podíly ve firmách, půjčit firmám nebo státům, koupit si nějaký nemovitost nebo podíl v nějaké nemovitosti, když si můžu dovolit celou, a pak tam máme nějaký směs těch alternativních věcí. No a potom na druhé straně pro lidi, kteří třeba nedisponují velkým kapitálem nebo si nechtějí sami v tom příliš vybírat, nechtějí říkat, já chci tady kus ČEZu a tady kus komerční banky z nějakých důvodů, ale chci, aby někdo, kdo tomu rozumí, to za mě nějak předlouskal, tak jsou na trhu takzvaný odvozený investiční nástroje, nebo já je nazývám odvozenýma investičníma nástrojema, protože jsou odvozený od toho, co se do nich dává, protože tohle je základ, který na tom finančním trhu funguje a nic jiného nikdo zatím nevymyslel. Prostě lidi stavějí domy, vyměňují si zboží a služby a na tom to celý běží. Nic nového pod sluncem za poslední 200 let, jenom se to trošku zlepšuje. No a od toho se vlastně odvozují nástroje, jako jsou třeba otevřený podílový fondy. A ten otevřený podílový fond může využívat, může být složený z těch nástrojů. To znamená, že v něm můžou být spořící účty a terminovaný vklady, můžou tam být podíly ve společnostech, to znamená akcie, můžou tam být dluhopisy, ať už státní nebo firemní, může tam být v podstatě namexovaný cokoliv, může být třeba z nemovitostí. Takže když si nemůže dovolit koupit si za 6 milionů byt v Praze jako investici, tak může ale investovat do fondu, který kupuje nemovitosti v Praze a vydělává na těch nájmech a růstu cenu nemovitostí a tam můžou jít i s 10 tisíci korunama třeba, bude s jakýmkoliv množstvím peněz v úvozovkách od nějakého minima. Pak máme produkty jako stavební spoření, což jsou vlastně produkty, do kterých stavební spořitelny nastrkají terminované vklady u jiných bank
a stále maximálně státní dluhopisy. Protože pokud stavební spořitelna musí garantovat, že mi za pět let něco zaplatí, tak musí vědět, že kam ty peníze dá, takže si ji vrátí i s nějakým úrokem, že to někde vydělá. Což může být jedině státní dluhopis a nějaký terminovaný vklad u nějaký jiný banky. Takže z toho zároveň vyplývá i to, kolik mě vlastně ten produkt může vydělat peněz dlouhodobě. Vždycky vyplývá z toho, co tam vlastně do mě dovnitř nastrká. Doplňkový penzijní spoření, vlastně spoření na penzi, který vy můžete využívat, i když už třeba v penzi jste, za nějakého státního zvýhodnění, zase dovnitř můžete dát akcie a podíly, dluhopisy, nemovitosti, ale i bankovní vklady. Takže zase je důležité vždycky se dívat, co vlastně v tom produktu je uvnitř. To samé u investičního životního pojištění a nějaký alternativní fondy, deriváty a opce, to jsou vlastně jenom pokročilý nástroje odvozený od nějakého úplně základu. Jo, to znamená, když chápu, jak funguje základ, tak potom se dá i snadno pochopit, co je z toho odvozený, jak ty nástroje fungují a jestli bych je měl využít nebo ne, proto se s vámi o tom tak bavím. A prosím, co jste se chtěla zeptat? Ne? Já ne. Ne? Ne? Tak jsem... Až později. Dobře, dobře, tak jsem to špatně odhadl. Nevadí. Takže tady asi trošku srozumitelný, co na tom asi trochu funguje a co z toho můžete mít, jo? Teď k tomu důležitá věc, co jsem už asi naznačil. Já tomu říkám bobek dovnitř, bobek ven. Když se před váma objeví nějaká smlouva, tak je vždycky důležitý vědět vlastně, co ta banka, ta instituce nebo ten člověk, který ten produkt stvořil, strčil dovnitř. A když dělal dovnitř věci, které nejsou dobrý, tak ven nevypadne nic dobrýho. Jo? Ať už je to podílový fond, nebo ať už je to penzijní spoření, nějaká pojistka, nebo jakýkoliv v podstatě produkt, který se vám dostane do ruky, tak když dovnitř někdo dal špatné věci, tak ven prostě nic dobrýho nenapadne. To prosím mějte vždycky na paměti a jenom se podívejte vždycky vlastně, co je uvnitř toho produktu, z čeho se to skládá. Když nevíte, tak vám vždycky někdo akorát poradí. No a teď vlastně, co z toho vyplývá, co vlastně já můžu očekávat, co mě poskytne nějaký výnos. Tak bankovní vklady, to jsme si řekli, ty poskytují nějaký fixní úrok, který je založený jednak na tom, jestli aktuálně banky půjčují za draho, tak když půjčují za draho, tak i nám poskytnou za dobrý peníze, nejsou už tak chamtivý, takže něco nám málo z toho nechají. A zároveň, pokud tam ty peníze nechám nějakou delší dobu, tak můžu získat nějakou přidanou hodnotu. To znamená, pokud řeknu, tyhle peníze určitě nebudu potřebovat další dva roky, protože mám ještě tady rezervu na běžné věci a dovolenou, tak si je můžu dovolit odložit někam na dobu vázanou na dva roky, tak pak bych klidně zvažoval nějaký takovýhle terminovaný bankovní produkt. Takže dle vázací doby a dle toho, jaká je situace zrovna na trhu, takové podmínky tam můžu získat. Pravděpodobně to bude někde mezi 0 a 3% dlouhodobě, tak kolik se to hezky nahoru a dolů. Dluhopisy. Tam to, co si musím zase ohlídat, je, čí to je dluhopis. Fakt asi nebude problém, když investuju do státního dluhopisu, že půjčím peníze státu. Jo, tam, že by mě český stát za 3 roky nezaplatil peníze, to teda vidím pravděpodobnost blížící se 0. Že by tohle se stalo u ČEZu, tam vidím pravděpodobnost taky blížící se 0. Ale pokud to je firma z Horní Dolní, která je 3 roky na trhu a rozjíždí nový biznis, nebo co jsme viděli tady v případě firmy ZUT, nevím, jestli jste to zaznamenali, ale ty se snažili prodávat online oblečení a měli akorát dluhy a dobrý plán a tak vydali dluhopis a ten rozdali lidem. A tam, když jste si přečetli, jaký jsou čísla, tak jste museli vědět, že ta firma za 5 let nebude mít z čeho ani náhodou to zaplatit, že by museli prostě si stát zázrak. Takže zase jakoby, co jde dovnitř, to jde ven. Jo, to znamená, dluhopisy jsou skvělý nástroj, když jsou od, jakoby, řekněme, věřitelů, který dokážou dostat svým závazkům a je to vysoce pravděpodobně. No, takový ruský dluhopis asi bude mít úplně jinou pravděpodobnost, že mě ho někdy někdo zaplatí a za kolik. Co se týká akcí, tak zase z principu. Akcie je podíl na něčím podnikání, tak podíl na podnikání ČEZu, ať se zastržíme tady Česka, to, že ČEZ bude prodávat za 20 let nebo 10 let nebo 5 let elektriku a bude pravděpodobně dražší, to se dá z toho implikovat. Takže držet podíl ve firmě, která tady za nějakou dobu velmi pravděpodobně bude, může být velmi dobrá investice. Na začátku už je jenom otázka, jestli to je dobrá cena teď.
jestli teď je dobrá cena tu firmu koupit, jestli ten podíl v té společnosti můžu získat za dobrou cenu. Protože pokud to je za drahou cenu, tak i za 5 let to může mít pořád stejnou. Pokud je to teď za dobrou, tak za těch 5 let je velmi pravděpodobný, že taky z toho vyjdu dobře. Takže i nástroje složení tím pádem z akcí budou odpovídat zase tomu, co je dovnitř nastrkaný. Jo, pokud tam jsou ruský a kazachstánský firmy a nějaké, já nevím, Arábie, nebudu čekat nic dobrýho, že bych tam ty peníze nějak zhodnotil, bude to takový vabank. Pokud tam budou mít největší společnosti, které tahnou celou dnešní ekonomiku, tak dost pravděpodobně za 5 let tam bude víc, výrazně víc peněz než dneska. U nemovitostí, to už jsme se taky říkali, hrajou na nájem a růst ceny nemovitosti. Dlouhodobě ceny nemovitostí rostou okolo 5%. Poslední dekády rostou nevydaným dvouciferným tempem v České republice. Není to obvyklý, ale ono se ty situace vždycky nějak vyrovnají. My lidi máme sklony k tomu přehánět a jít do extrému. Co se týká komodit, tak tam je to jednoduché. To je zlato, že jo, stříbro. Musím někde koupit za levno a zase najít někoho, komu to prodám dráž, než jsem to koupil. Což v případě zlata a stříbra může být kolikrát velmi těžký, protože máte nějaký výrobní náklady, nějaký prodejní náklady, než se k vám ten kousek jako dostane. A pak, když to jde někomu prodat, tak vám to nikdo neodkoupí za tu cenu, kterou to na burze má, ale za cenu nějakou výrazně nižší. Takže potom to, co na to můžete vydělat, se vlastně dost sráží. Sběratelské předměty zase. Pokud koupíte dobře, můžete vyhrát jako v loterii. Dlouhodobě ty sběratelské předměty se jakoby, skvěle jsou na tom auta, ale jinak obrazy, známky a takový průměrně dosáhnete to samé, jako kdybyste dlouhodobě půjčovali ČEZu na 3-5letý dluhopis a dostávali si 4-5% každý rok. Dosáhnete zhruba toho samého. Rozdíl je v tom, že vám to doma může dělat zrénost. Kryptoměny, peer-to-peer půjčky, trošku jsme zabředli, ale vysvětlili jsme si. Tam musíte najít někoho, kdo to koupí dráž, když to nikdo nebude chtít, veškeré peníze jsou v trachu. A peer-to-peer půjčky, to znáte z reklamy, to jsou zonky. To je v podstatě, že zase nemám nějakou banku, která by ty peníze vytvářela z mých vkladů, v podstatě ze vzduchu, ale mám někoho nezávislého, kdo jenom zprostředkovává ty, kdo mají přebytek a ty, kdo to potřeboval a zajistí, aby já jsem nepůjčoval jednomu člověku, ale aspoň balíku stovky lidí, abych měl nějakou šanci, že když ekonomika zrovna bude dolů, tak že na tom nebudu úplně blbě. Zase, když vím, co tam je za rizika v zonky, tak se můžu rozhodnout, jestli to chci podstoupit a jestli je to pro mě vhodný investiční nástroj. Když vím, že tam jdou lidi, kteří neprošli úvěry o bance, musí teda projít nějakým rizikovým taky hodnocením a kritériem, ale často tam jdou lidi, kteří v bance úvěrem neprošli, tak asi nebudou mít tak silný ekonomický statut a pravděpodobnost, že mi zítra zaplatí. Takže když potom ekonomika půjde dolů a lidi budou mít s financema problémy, tohle budou první lidi, kteří můžou třeba mít problém tu půjčku vůbec zaplatit. Že? Pak se to bude muset odepsat a pak to může v těchto institucích u těchto půjček způsobit nějaký pokles v tom, co se dá na tom vydělat, nebo bych mohl dokonce nějaký peníze taky prodělat. Takže musím sám zvážit, jak moc věřím tomu, jaký jsou český dlužníci, na co si to na těch zonky půjčujou, jestli si to půjčujou fakt na gauče a dovolený, nebo jestli to jsou na smysluplné věci, pokud tak ta pravděpodobnost bude asi vyšší, že jo, když se půjčuju, já nevím, na začátek rodiny, že se mi narodí dítě a matka samoživitelka, asi tomu budu věřit víc než člověk, který si půjčil právě na dovolenou, že mi to vrátí. Takže zase, jak jsme se bavili, co jde dovnitř, to jde ven. Takže podle toho, co mám, co dovnitř dávám, tak i ty výnosy budou vlastně odpovídat tomu, co z toho vychází. No a poslední věcí k tomu, aby jsme to celý dali dokupy, celý ten kolotoček funguje, ať se to celý propojí, je vlastně věc zdražování a nárůstu cen zboží a služeb, které vlastně nám to pohání celý pořád kupřed. Je to tak, že v podstatě díky rozvoji ekonomiky a tomu, jak se lidi vydělávají a tím rostou vlastně i jejich možnosti. Díky tomu si můžou koupit víc zboží a služeb. To znamená, že jsou schopní odebrat víc zboží a služeb od těch firem. Zároveň nám přibývá na světě neustále lidí. Tím se nám zase děje to, že
roste ta samotná spotřeba všech lidí na světě a to tlačí nahoru poptávku po těch službách a produktech. To znamená, když mi roste poptávka po službách a produktech, tak mi roste i jejich cena. To znamená, když lidi chtějí víc kupovat zboží a služeb, tak ty firmy to budou prodávat za dráž a dráž. To znamená, inflace je vlastně způsobená tím rozvojem ekonomiky a tím, že si můžeme jako lidi dovolit víc odebírat a spotřebovávat. To v podstatě dlouhodobě ceny tlačí nahoru. Ta inflace je samozřejmě k něčemu dobrá, k něčemu špatná. A o tom bych se chtěl zmínit tady. Co způsobuje, když inflace roste? Takže když máme inflaci, která roste, tak zároveň rostou příjmy. V roce 2000 byl v Česku průměrný příjem 13 000, v roce 2020, o 20 let později, to bylo 34 000 měsíčně zhruba. To je to, co způsobilo vlastně, to, co způsobila inflace, to je platový nárůst. Zároveň způsobila růst cen aktiv. Nemovitosti v Česku během 20 let se zvedly o 200%. To znamená, hodnota milionového domu je dneska 3 za těch 20 let. A americký akcie za těch samých 20 let jenom o 100% víc, takže z milionu mám 2. Zároveň to způsobilo růst příjmu státu. I ten stát má víc peněz k dispozici díky inflaci, díky, že se zboží zdraží, tak firmy víc ho prodají, víc vydělají, to zase zvětší se celkově ten obrat. Tak v roce 2000 stát vydělal 500 milionů, v roce 2020 1,4, takže zhruba trojnásobek. Takže během 20 let se vlastně strojnásobilo to, co, kolik peněz má stát vlastně k dispozici k hospodaření, k tomu, aby zajišťovalo vlastně fungování naší ekonomiky. No a pak má jeden velký negativní vliv a to je, že znehodnocuje úspory. To znamená, dokud ekonomika poroste a my budeme vlastně kupředu, budeme muset kupovat další nové věcičky vychytané, nové počítače a nové auta a nové vybavení, tak v podstatě neustále poroste i nabídka toho, co bude k dispozici a zároveň porostou i ceny toho zboží. No, když to bude znamenat, že mi poroste příjem nebo důchod, budu s tím asi spokojený. Když mě porostou moje investice, že mám podíly ve firmách, a držím nějakou nemovitost nebo část nemovitosti a potlačí mi to nahoru inflace, taky budu spokojený. Když se bude dařit líp státu, taky asi, bude tady se nám všem žít líp. Horší to bude, když si někde nechám peníze jako rezervu, někde na těch bankovních vkladech, terminovaných účtech, tak tam to bude vypadat obráceně. Tam vlastně ty peníze budou jenom ubývat. Tady je inflace v Česku od 95. roku, kdy jsme naposledy měli někde inflaci okolo 9-10%, která je dnes. Dlouhodobě jsme se drželi někde okolo těch 2-3% a tady vlastně ten závěr je vidět 21-22. Jsou tady data až do března, to znamená, teď jsme měli naposledy 11,1. To znamená, pokud jsem měl loni touto dobou na účtu 1 milion korun, tak jsem si za to mohl koupit 1 milion rohlíků v uvozovkách, pokud by stál korunu. Dneska už jenom 899 tisíc rohlíků za ty samé peníze. Pokud by to bylo u nemovitostí, tam to bylo ještě horší. Takže tam bych si koupil třeba ne za milion nemovitost, ale jen za 850 tisíc. O tolik se za rok zdražili v podstatě inflací aktiva, služby a zboží. Co to pak znamená pro úspory, vypadá následovně. Pokud by ta inflace byla 3%, což jsme vlastně tady měli dlouhodobě od roku 2000 až do roku 2020, takhle to vypadalo 20 let, tak to znamená, že se mě ty peníze svrkávají zhruba tímhle tempem. Že po 10 letech mám kupní sílu už jenom 74 tisíc, po 20, 55, po 30, 40. To je inflace 3%. Pokud bychom měli 5 nebo to aktuálně 10, tak se ty peníze samozřejmě svrkávají mnohem rychleji. To znamená, to, co asi by každý člověk, který operuje s peněz, má, měl brát jako hlavní fakt je, že peněz, který si drží někde, kde mě nepokryvají inflaci, bych měl mít co nejméně a měl by sloužit na nějakou rezervu a zajištění buď to výpadku příjmu nebo nějakého, že si chci z toho koupit dovču za rok, za dva a podobně. Zbytek peněz bych měl mít někde, kde mi ta inflace pomáhá, aby se mě tam nestrácela, ale aby mě tam přibývaly.
srozumitelný zatím asi, když tak je, prostě zastavte. Tak, to znamená, teď jsme si udělali takový úvod k tomu, jak to funguje, co jsou tam za důležitý věci, s kterými budeme operovat, a teď asi proletíme, jak to vypadalo v historii a jestli se máme vůbec bát do budoucna z té aktuální situace. Tady jsem vzal citát od Nielse Bohra, že dělat předpovědi je těžké, zvlášť pokud se týkají budoucnosti. Když se podíváme, jak to je s předpověďma konce světa, tak těch bylo nespočet. Majský kalendář 2012, okolo Halleyho komety v 86. byla velká panika, kdy spousta lidí věřilo, že to všechno skončí. Sestoupení Ježíše jsem dohledal asi 50krát v posledních 250 letech, kdy to mělo ukončit všechno, kdy se stoupí na zem a všechno tady nějak skončí. A našel se asi 3 nebo 4 predikce po to, ty se taky měly odehrát v posledních 250 letech a všechno vyčistit. Na rok 2000, to kulatý číslo, nevím, jestli to vzpomenete, já si to ještě pamatuju, ve škole jsme se o tom smáli, tak to bylo, já jsem našel asi 10 různých oficiálních předpovědí konce světa v roce 2000, že skončí. A aktuálně se třeba blíží rok 2026, kdy mají všichni umřít na přelidnění podle jednoho věce z 60. let. Takže zatím teda to vypadá, že svět normálně funguje, všechno se točí dál, svět neskončil, všichni dál normálně dýchají, spí, jedí, chodí do práce a užívají si života. Pardon, jsem to možná překlikl moc rychle. Jinak vám tu prezentaci můžu klidně poslat, jo, abyste si to mohli... Jo, takhle. Jo, dobře, jakkoliv chcete. Mám ještě vytištěnou jednu verzi, kterou jsem měl pro sebe, ale mám to i tady, tak můžu tady věnovat někomu. Kdo urve? Tak, nebo vám to tady můžu i nakopírovat pak. Je to teda takový maličký i s poznámkama, tak nevím, jestli by vám to pak, jak chcete, nebo vám to nakopíruju normálně velký, aby to... A teď, jak to vypadá s předpověďma ekonomického kolapsu, tak to jsme měli, že skončí si celý svět, tak teď se podíváme, jak jsme to měli s předpověďma konce ekonomiky. Tak třeba v 90. letech Rady Barta očekával krizi v Americe stejnou jako ve 30. letech. Trhy nakonec posílily téměř o 20% jediného roku, takže z milionu bylo jenom 200 za ten rok, kdy mělo všechno padnout do kolen. Pak tady máme třeba dva borce, Glassmana s Hassettem, který v 99. dokonce vydali knihu o tom, jak akciový index Dow Jones dosáhne hodnoty 36 tisíc, což byl asi dvojnásobek tehdejší hodnoty trhu. V březnu 2000 splaskla internetová bublina, trhy se propadly asi o 50% během relativně krátké doby. To byla asi jedna z největších bublin, co v posledních jakoby, několika desítek let. V roce 2007 Alan Greenspan, šéf FEDu, americké centrální banky, tehdy šéfoval Greenspan, predikoval, že úroky stoupnou kvůli dvouciferné inflaci. Nakonec od té doby, od roku 2007, Amerika měla úroky na historických minimech, stejně tak jako inflaci. Stal se prostě pravý opak. Peter Schiff 2006, to je člověk, který předpověděl tu nemovitostní a finanční krizi, která se odehrála v letech 2007 a 2008, která vlastně se prosákla celým světem, ale od té doby se každý rok snažil předpovědět nějakou krizi a nic. No, zatím nevyšlo. Warren Buffett, kterým se přezdívá věštec z Omahy, jeden z nejúspěšnějších investorů světa historicky vůbec, který prostě dokázal jenom investováním vydělat veškerý peníze a řadí se mezi první desítku, taky nedokázal krizi v roce 2008 předpovědět. To znamená, zatím se ukazuje, že nikdo nedokáže předpovídat nějak úspěšně krize. Občas se to podaří, v Česku máme třeba taky jednu předpovídající paní ekonomku Markétu Šichtařovou, ta předpovídá taky skoro každý rok ekonomickou krizi, ale občas si to samozřejmě vyjde, protože když to děláte každý rok, tak jednou za čas si prostě musíte trefit. Tahle předpověď mě hrozně pobavila, to byla z Ruska z roku 1998, že Amerika se rozpadne a takhle si ji rozdělí Čína, Kanada, Evropa a Mexiko. Takhle mělo vypadat Amerika. Nic takového se samozřejmě neodehrálo, Amerika je Amerikou. Dále.
No a teď samozřejmě, aby jsme to všechno uvedli na pravou míru, tak je potřeba vypadat, jak to vypadá v médiích. Tady jsem si vybral, abych to přirovnal trošku k těm dnešním událostem, je to 2015 součánky, takže po anexi Krymu. Takže po něčem podobným, řekněme, hodně v uvozovkách je to prostě jediný vždycky, ale řekněme podobný, co se ukazovalo v novinových titulkách. Jo. Panika na burzách 2015, jo, to bylo aktuálně CZ, E15, finanční trhy, nejdřív běs, pak nejistota. Jo. Investiční web, věci, které se stávají před finanční krizí a právě teď se to děje. Jo, prostě. Kurzy CZ. Jak se připravit na pád burzy a nezopakovat krizi 2008-2009. Takže v podstatě z tohohle já bych měl osobně docela hrůzu, kdybych to čet, tak bych čekal, že zítra přijdu o všechny úspory. Jestli tam dneska vůbec ještě nějaká koruna zůstala. Jo? Já osobně bych možná šel skoro všechno vybírat na základě takovýhle věcí. Jaká ale nakonec byla realita? Můžeme se podívat na nějaký příklady z historie. Takhle vypadala vlastně bublina akciového trhu v roce 2000. To je ta splasknutí internetové bubliny. Prostě každý, kdo měl do zadečku dírku, založil nějakou webovou stránku a čekal, že zítra z toho bude prostě projekt světa. Nestalo se, přišlo vystřízlivění a po 10 letech růstu, kdy se vlastně hodnoty strojnásobily, takže pokud jste měli v akcích milion, měli jste po 10 letech 3, přišlo vystřízlivění a trhy během 3 let klesaly a poklesly téměř o polovinu, 46%. Co pak následovalo, bylo, že zase stouply o 50% za 2 roky. Takže ono záleží, kdo se kde na jaký straně kdy pohyboval. Takhle vypadala nemovitostní krize 2008. Taky děsivý. Titulky všechny jsem nedohledával. Chtěl jsem uvíst prostě pár příkladů, ale dovedete si představit, že novinové titulky vypadaly podobně. Zítra končí všechno. Zbalte se a běžte do bunkru radši. Pokles 52% za jeden jediný rok. To znamená, pokud jsem měl investovat milion, tak během jediného roku už jsem tam měl jenom půdu. Co se stalo v následujících letech? Za 2 roky jsem měl z 500 000 zase milion. To znamená, byl jsem zpátky na svým. A pak pokračovalo 10 let růstu, kdy jsem zpětinásobil svůj majetek. To znamená, takhle to vypadá přiblíženě a trošku, co se dělo potom. Tady je třeba ruská invaze na Krymu, jo? Pamatujete ty titulky, že jo? Co jsem vám ukazoval, že prostě burzy padají, všechno končí, tak to proběhlo tady a od té doby nás čekalo 10 let růstu, kdy jsme trh zdvojnásobil, kdy z 1 000 000 korun jsem měl 2, pokud jsem uměl po celém trhu. Tady máme ještě propad COVID-19, který byl asi jeden z nejrychleji vyrovnaných propadů v ekonomice a na trzích. Můžeme se teda podívat i zpětně, jaký vliv mají vlastně na finanční trhy války, protože když vím, jak se mi chovají akcie, to znamená podíly ve firmách, které jsou, řekněme, tím nejvíce kolísavým nástrojem, tak z toho můžu vyvozovat zase, kde mi bude bezpečně, v jaký jsme době. Já jsem tady vybral události od roku 79, je tady třeba ruská invaze v Afghánistánu. Teď jo, vlastně vysvětlím jenom tabulku v jednoduchosti. Jo. Data, událost, o kolik jsme přišli v majetku, o kolik burza poklesla za jediný den. Jo. Určitě novinový titulky musely být velmi zajímavý. A vlastně jak to vypadalo jeden rok od té události. Jo. Takže když jsme měli ruskou invazi v Afghánistánu, za den se propadla burza o 2%, rok na to už jsme byli ale 14+. Když se pak jenom, ať tady nemusím číst čísla, jo, tak stačí kouknout na ty barvy. Tak většinou, co proběhla ta událost, tak ano, většina z nich přišlo nějaký pokles. Ale během roku většina z nich byla opět vyrovnaná a byla opět v plusu. To znamená, jako by se ta událost nestala. V podstatě ty trhy se zase vyrovnaly a během 12 měsíců jakoby žádný z těch útoků, teroristický útok je tady na dvojčata a podobně. Tady vidíme větší propady třeba 2008, že po roce byl trh stále v mínusu a to hluboce, 20%, to byla ta nemovitostní a finanční krize rok 2008. A tady další velký propad byl třeba v těch 80. letech, kdy zároveň v Americe probíhala inflační krize a úroková krize. Takže, ale jinak bychom v podstatě zase vidím, že je to více méně, to nemá moc velký vliv na to, co se mi v celosvětové ekonomice děje. To znamená, pokud lokálně nemám nemovitosti na Ukrajině,
nemám podíl ve firmách na Ukrajině nebo v Rusku a nedržím rubel nebo ukrajinskou hřivnu, tak asi mě tady toho mnoho nehrozí. Tady máme ukázku toho, jak moc zasáhly ty ekonomické krize. To znamená, teď jsme měli války, zjistili jsme, že zhruba rok po válce to většinou bývá v pohodě. Jak to vypadá, když se trhy propadnou, tak a jak dlouho to trvá, než se dostaneme na úplný dno. Tak máme tady velkou hospodářskou krizi, druhou světovou válku, ropnou krizi, hyperinflaci v Americe, splasknutí internetové bubliny. V průměru se bavíme o tom, že ten trh se pohne zhruba o 40% směrem dolů a pak se v průměru během 2 až 3 let vrátí zase na úplně stejné hodnoty, jako byly předtím. Je to jakýsi, řekněme, jak kdyby nadechnutí trhu. Trvá to v průměru 20 měsíců, než se odehraje ten propad a pak v průměru 2 až 3 roky, než se mi to zase dostane zpátky. To znamená, když bych držel to nejrizikovější aktivum, to znamená podíl ve firmách, odehraje se nějaká ta krize, jak jsme si ukázali, nedokáže to nikdo úspěšně předpovídat, zatím se každý splet. Tak pokud budu držet podíl ve firmách jako nejrizikovější aktivum, tak asi v nejhorším se mi může stát, že když nastoupím blbě, tak během 3 až 5 let mám původní peníze, které jsem tam dal, mám zpátky. To znamená, i u těch velmi rizikových nástrojů, pomíním teď ty kryptoměnové tokeny a tyhle ty věci, které jsou, tam můžu přijít o všechno. Jo, ale podíl ve firmě jakoby na ČEZu, může se mi něco stát, ale velká pravděpodobnost je, že i když to udělám blbě, tak během 3 až 5 let se dostanu zpátky na svoje a velmi pravděpodobně pak budu profitovat dál. Takhle to vypadá, když to oddálně. Tady je velká hospodářská krize v 30. letech. Tady máme třeba ropný šok, tady máme internetovou bublinu, nemovitostní krizi 2008, ale ten směr dlouhodobý je pořád jasný. Ta ekonomika pořád směřuje nahoru. Dokud budou přibývat lidi, poroste spotřeba, lidi budou chtít víc věciček se kupovat a spotřebovávat. Zatím se ukazuje, že čím víc věci dokážeme lidem poskytnout, tím víc jich jakoby využijou, ne, že by někde tu spotřebu zastavili, ale zdá se spíš nekonečná. Jen se mění v různých časech v oblasti života, jestli mě 20, mám jenom spotřebu, než když mě je 50. A tady vlastně ty bílé oblasti vidíte veškeré ty ekonomické krize a vážné události, druhou světovou válku, první velkou hospodářskou krizi a trend dlouhodobě zase ukazuje, že i u těch nejrizikovějších aktiv, jako jsou podíly ve firmách, je ten trend v podstatě jasný. Měřítko je takové, že odsud sem je desetinásobek trhu. To znamená, odsud sem se trh zdesetinásobil, sem se zase zdesetinásobil, a až bude tady, tak to bude zase desetinásobek toho, co předtím. Takže mi to vychází na nějakých 30 až 40 let, že se zhruba zdvojnásobí všechno, co máme k dispozici. No a co očekávat do budoucna? Co bylo nedostupné, dneska za mě fakt máme v hojnosti, ukážu několik potvrzujících příkladů. Co nebylo dřív možné, je dneska běžnou součástí našich životů. To, co se říkalo, že nejde a nejde vyřešit, je dneska takováhle brnkačka. Dneska zhruba 4,5 miliardy lidí z celkových, dneska už téměř 8 miliard lidí, kteří jsou na planetě Zemi, mají přístup k internetu. 4,6 z 8. To je více jak polovina lidí má přístup na internet dneska, globálně. No, takže, který ještě před 20 lety mimochodem neexistoval, že žádný internet. Takže to asi k tomu, jak se máme hůř nebo líp, jaká je tendence, co asi čekat do budoucna teda. Ze 7 miliard ze necelých 8, to znamená téměř 80% lidí má přístup k pitné vodě. To bylo ještě před 50 lety taky úplně jinak. Samozřejmě bylo méně lidí. A dneska jenom asi 950 milionů z těch necelých 8, to znamená zase jenom asi 15 až 18% hrubým odhadem lidí nemá přístup k elektřině, nebo je jejich přístup k elektřině velmi omezený. To znamená, většina lidí fakt má přístup k vodě, čím dál víc lidí má přístup k vodě, k elektřině, k internetu. To, co je vidět třeba hodně na zdraví lidí, je, že dneska mnohem víc lidí už umírá na nemoci z přejídání a z pohodlí,
než lidi, kteří umírají hladem. Takže už jsme se dostali v té době tak daleko, že máme všem tak dobře, že už umíráme na ten komfort. Že jako až taková je dneska doba. A ze světa mizí vlastně války a chudoba. Tady bych to chtěl podložit to, jak mizí války, teď pominem, co se děje, ale rozhodně takhle vypadaly počty úmrtí lidí násilnou smrtí v důsledku válek od roku 1940. Takže je vidět, že ten trend, kolik umře lidí nějakou násilnou smrtí, je taky obrovským tempem klesající. To znamená fakt, že se nám tady bezpečněji s mnohem, máme k dispozici mnohem víc věcí, dožíváme se mnohem delšího věku. No, dříve se lidé v průměru dožívali 26 let, to byla taky průměrná doba, kdy umírali, pak 31. Tady někde vznikal důchodový systém, prosím, který vznikal, že do důchodu se odcházelo v 65 a tam se vypláceli důchody, ale většina lidí v 31 už nebyla. Takže ten důchodový systém samozřejmě fungoval velmi dobře, protože ten poměr byl dobrý. Dneska tohle jsou data z roku 2010, ta hranice se stále posouvá a tak, jak se zlepšuje medicína a to, co víme o lidském těle, tak se bude dlouhodobě zlepšovat jedna kvalita života a jednak taky délka dožití, to je to, co nás čeká. Když se jenom se porovnám ty skoky, jo? To, co bylo dřív problém, dneska fakt žádný problém není. Povoz mohl utáhnout kolem 1,5 tuny, ujel 15 až 50 km za den podle terénu, počtu koní a počasí. A letadlo C-130 přepraví 20 tun, zvládne to tak. A za den ne 15 až 50 km, ale 13 000 km. To, co byl problém a zdálo se neřešitelný a nemožný, umožnilo obrovský rozvoj obyvatel. A čekají nás podobné věci, jenom je to těžké dneska jakoby uchopit a představit si co. Vždycky snaží se podívat jako do té historie. Takhle začínala moje maminka v IT, tohle je sálový počítač vlastně, ta krabička, kterou jsem tady někde vypínal vlastně, tak tohle je následně mnohem lepší než ten na počítač, u kterého jste museli umět programovat, museli jste umět speciální jazyk, abyste tomu mohli říct, co to má udělat, třeba spočítat nějakou účetní úlohu. To bylo 1930. Tohle už možná budete pamatovat, rok 2003, Nokia 3210, mimochodem taky SARS, je to taky odrůda stejného typu viru. Můžete si vzpomenout, jaký to bylo a kde jsme dneska, je to taky všechno pryč. Zase neříkám, jenom chci ukázat, že ta budoucnost spíš bude vypadat pozitivně, než negativně to, co vám ukazují v novinách, to, co si můžeme přečíst v titulkách. Dneska mobilní počítače, nějaká virtuální realita, nasadíte si brýle a jste v úplně jiném světě, můžete se projet na horský dráze, žaludek vám u toho houpá, jak kdybyste fakt se projeli, není to až tak, ale pocítíte to. No, takže neuvěřitelné věci se stávají realitou. No a co teda můžeme očekávat? Můžeme určitě očekávat to, že to nahoru a dolů bude pořád. Dokud budou v ekonomice fungovat dluhy, tak když si dneska vezmu dluh, tak to znamená, že příště se budu muset uskromnit. Když ještě trošku zvětším dluhy, tak se ještě víc budu muset v budoucnu uskromnit. No a to mě v podstatě vytváří cykly, kdy se lidi zadlužují a oddlužují a to se mi dělá ekonomika a firmy. No a díky tomu to v podstatě musí kolísat, protože jinak by to odporovalo přirozenosti a logice. To znamená, ty turbulence budou pořád a neočekávané události, jako je třeba, že Rusko vpadne na Ukrajinu nebo že se dostane nějaký jiný extrém, já nevím, někde vybuchne nějaká továrna, ohrozí to dodávky ropy a podobně, některé věci se tady prostě odehrály, nejde to odhadnout. Zatím se ukazuje, že ani ty krize, ani ty váleční konflikty nikdo dopředu odhadnout neumí. A to, co ale odhadnout můžeme, že dokud lidi budou spotřebovávat a poroste počet obyvatel, tak směr ekonomiky bude vždycky nahoru, protože to je to, co žene vlastně ekonomiku nahoru. Jo, jsem si myslel, že přetahujeme. Ještě nějaký čas máme. Když se na to podíváme, tak z historie se dá vysledovat, že z největší pravděpodobností za 20 let ode dneška se bude mít mnohem líp než dneska. Budou tady zase lidi, kteří se tady po vás zůstanou, nebo nějaký ty rodinní kontakty a vazby a něco zanecháváte za sebou jinou stupu. A jak to přijde? Já všem přeju, aby to bylo dobrý. Budu to taky v těch chvíli sledovat.
A to, co nás určitě čeká, tak je vlastně unikátní doba v tom, že nás čeká revoluce téměř ve všech oblastech ekologiky, kterou znám. Tyhle ty krabičky chytrý, za chvíli tam budete mít na druhém konci doktora, ani nebudete muset do ordinace, dneska už spousta takových věcí funguje. Mě hodně zajímá, teď jsem se koukal, už to je v Americe, léčba kmenovýma buňkama, já jsem revmatik, takže se potkávám s lidma vašeho věku v ordinaci zcela běžně. Oni už to dneska vám umějí píchnout takovou injekci, tam jsou kmenový buňky, vaše odebraný, vyčištěný a oni udělají a revma je pryč. To, co dnešní medicina léčit neumí, já slibuju mě, že bych si měl píchat injekce po zbytek života, což nejsem ochotný akceptovat, tak už dneska umějí vyřešit tímhle způsobem. Do budoucna tohleto opravování lidských tkání a lidského těla má úplně neskutečné věci před sebou, protože posledních 20-30 let se něco vyvíjelo v laboratořích a teď to vychází na světlo a začíná se to testovat na lidech. To znamená, jsou první kliniky, kde vlastně ty terapie kmenovýma buňkama jsou. Jo. Jsou první kliniky, kde se zkoumá to, že vám upraví DNA. Dřív se myslelo, že z DNA se člověk narodí a s takovým stejným umře. Zjistilo se, že prostředně může to DNA upravit, trošičku může ho pokazit a že na konci těch řetězců jsou nějaké čepičky, které se opotřebovávají. A to způsobuje stárnutí. No a zjistilo se, že je možný do toho píchnout do té spirály něco, co ji prostě zase obaví. Jo, takže bude možný velmi brzy prodlužovat věk řádově o dekády a užít si ho plně ve zdraví. To znamená, abyste měli fyzickou kondici na to, abyste si ho fakt mohli užít, jako aby to fakt mělo nějaký smysl. I když zatím se říká, že jsme prodloužili život, ale nenašli jsme život, který by stálo za to prodlužovat. Uvidíme, jak se to posune dál. Čeká nás určitě revoluce ve stavebnictví. Už dneska to někde občas vidíte v novinách, jak jsou 3D tiskárny, které vytisknou nějakou věc, tak to prostě za 24 hodin vytiskne celý dům, hotovo. To samé nás čeká ve výrobě, robotika, jestli jste někde měli možnost vidět nějakou z moderních továren, takové normálně bílý zdi, bílou podlahu, tam byste nenašli smítka, je tam pár inženýrů, kteří obsluhují stroje a zbytek dělají stroje, ale dneska, jako dneska na výrobu aut nemusí šáhnout lidská ruka od navažení plechu do továrny po vyvažení ven. Tohle se obrovským způsobem prohlubuje. Stejně tak nás to čeká v telekomunikacích, v materiálech, ve zdrojích energie. Solární panely, které jsou dneska, jsou násobně efektivnější, než když se s tím začalo. A úplně jinak to bude za chvíli. A věřím tomu, že nebude trvat bílek dekádu, kdy přijdou s nějakýma smysluplnýma bateriema a pak i elektrický auta začnou být ekologický, až se to zase z nějakých úspor z objemů lepší. No a teda jako v rychlosti na závěr, jak vlastně postupovat, co si z toho vzít pro sebe, tak jsem si zase tady použil citát tentokrát od Petra Druckera, kdo nemá svůj plán pro život, velmi pravděpodobně skončí v plánu někoho jiného. To znamená první z těch základních věcí, co bych si odnes, je, že byste vy měli mít sami svůj plán, co se svýma penězma chcete dělat, jestli je chcete někomu předat, nějaký zhodnotit, za jakým účelem, to znamená, měli byste mít jasno v tom vlastním plánu, protože pokud budete mít za cíl mít jenom rezervu na rovču, na přilepšenou, tak použijete úplně jiný nástroj, než když byste chtěli třeba dětem, vnoučatům odkázat někde nějaký peníz, nebo když byste chtěli za pět let ty peníze k něčemu využít. Tak v každém případě byste měli využít nějaký jiný nástroj. To znamená, ten účel vždycky bude rozhodovat o tom, co vlastně budu chtít do té smlouvy nalejt. To znamená, jaký nástroj budu chtít využít, to bude rozhodovat právě o tom, k čemu ty peníze budu chtít použít. No a k tomu jsem tady vybral 7 pravidel pro každou dobu. To první už jsme si řekli, to je vědět to proč, co s těma penězma chci dělat, jaký je ten účel. Teprve na základě toho budu stavět nějaký plán. Já jsem tady dal třeba předat busičku, která snáší zlatá vejce. Můžete odkázat takovouhle busičku, ale zase třeba vědět, jak a jaký nástroj je k tomu vhodné, jaký zase ne. Na druhém místo jsem dal, že největší riziko postupují lidi, kteří nevědí, s čím si hrají. Tady bych to asi shrnul tím, že pokud něčemu nerozumíte, tak do toho dejte radši ruce pryč a zůstaňte u toho, čemu rozumíte. I když nevyděláte třeba víc, nebo to neuspokojí plně vaše očekávání, tak ale aspoň nebudete riskovat, že byste
se nechali někým o něco připravit. Mamka se mnou všechno konzultuje, je 70 dneska, ta se mnou konzultuje všechno, co jim nabídne, vždycky se jenom jakoby to zhodnotíme. Mějte někoho po ruce, kdo se v tom vyzná, s kým můžete jako rozhodnutí konzultovat. Rozhodně se nemá smysl pouštět do něčeho, čemu nerozumíte. Když tomu nerozumíte, tak to z nich zkonzultujte, nebo si o tom zjistěte, něco si o tom přečtěte a pak vyhodnoťte, jestli to pro vás dává smysl nebo ne. V opačném případě to nemá smysl. Pravidlo 4, to jsem si půjčil od Warrena Buffetta, to je ten nejúspěšnější investor všech dob, a ten říká, nikdy neprodělejte peníze. Co to znamená? To je hezký, že? To znamená, že nikdy byste neměli investovat do něčeho, kde můžete o peníze přijít. To znamená, že byste přišli o ty peníze, které jste tam dali. To říká Warren Buffett. No a pokud investuju dobře, já nevím, zase bych třeba vzal příklad, já nevím, toho Česu nebo nějaký český firmy, tady Philip Morris, prostě výrobci tabáku, tady akcie jsou na burze. Když budu mít podíl v nějaký firmě a budu vlastnit nějaký její akcie. Ta hodnota těch akcí se mi propadne. Tak když já ty akcie prodám, tak jsem zrealizoval ztrátu, prodělal jsem peníze. Ale když znám princip ekonomiky, tak já vím, že když budu dostatečně dlouho čekat a ta firma tady ještě bude, tak velmi pravděpodobně ty akcie budou za tu dražší cenu, než jsem je koupil a bude je komu prodal. Nejhorší, co se mi může stát, je samozřejmě, že mám vsazený jen na jednoho koně, jenom na ten čes, a můžu čekat třeba i 5, 10, 15 let, nebo bych se nemusel dočkat. Můžu vsadit ale na celou dostihovou dráhu, pak vím, že mám 100% vsazeno určitě na první tři koně a vím, když jakoby sázím na ty koně, který vím, že tady asi nebo s velkou pravděpodobností tady jakoby za 20 let budou. Takže když vím tyhle ty základní principy, tak vlastně kdekoliv bych měl vybrat ztrátu, tak čekám do té doby, než se mi ztráta překlopí v zisk. To znamená to Warrenovo, Buffettovo, nikdy neprodělej peníze. Neříkám, že je to vždycky možný. Může člověk udělat chybu, může člověk udělat omyl. A když by si člověk vybral jenom jeden, dva cenný papíry, ne třeba podílový fond, kterých má 100, tak tam je těžký udělat chybu, protože se vám to rozloží do celé ekonomiky a pak jako tam je to blbý. Tak když bych neměl sazený jenom na jednoho koně, ale měl to takhle, tak vím, že mi stačí čekat, protože kdybych se podíval na ty grafy zpátky, tak těch posledních 100 let je to s nějakýma vlnkama pořád nahoru. Takže každý ten propad, každá ta krize, každý ten ekonomický problém, který se přetavil, že ty peníze, že mi ta investice se znehodnotila, že mi poklesla, někde na těch účtech mi to ukazovalo záporné čísla. Tak když jsem počkal někde 3 až 5 let, tak v průměru jsem byl vždycky aspoň na tom, co jsem tam měl. Je to takhle srozumitelnější, jak to myšleno, někde neprodělej peníze, děkuji. A za pátý, naučte se rozpoznat a vyhodnotit rizika daného nástroje. To znamená, uvedu příklad, když budu mít nějaký třeba penzijní spoření, tak když to penzijní spoření bude peníze investovat do státních dluhopisů, nebo do akcí firem, tak z toho vyplývají úplně jiný rizika a je úplně jiný výnos. Státní dluhopis většinou ponese 0,1-2-3%, ale nepřijdu tam potenciální oprachy, nebudou tam žádný poklesy. Akcie nesou v průměru 10% ročně za posledních 150 let, ale dochází tam k výrazným poklesům. Takže se mi může stát, že ve chvíli, kdybych já potřeboval ty peníze vybírat, tak tam bude zrovna pokles a potřebuju čekat. Proto bych měl vždycky to rozkládat na mnoho hromádek a tím v podstatě zajistím to, že když mám mnoho hromádek, tak vždycky v tom období, jak se ta ekonomika houpe, tak vždycky jedna hromádka je v plusu a jedna je na tom dobře. A jedna je na tom blbě, jakoby. Někde je výprodej, někde jsou léčata za 5 korun kilo. Prostě. Tak tam, kde jsou výprodeje, tam se přesouvá potom, kde jsem vydělal, ale do toho nechci moc zabředávat, na to bychom si mohli udělat nějaký další. Ale teda vždycky se musím podívat, co mi jde dovnitř. Pokud mi někdo něco garantuje, že mi, já nevím, dluhopis garantuje 8%, tak vždycky si musím ptát, kdo mi to garantuje, jaký tam je riziko. Tak když mi to garantuje stát, tak je riziko malý, když mi to garantuje horní dolní SRO, tak je riziko extrémní. Jo, a pokud jsem si toho vydal, tak se mi s nás vyhodnocuje, když se mi něco dostane do ruky, jestli bych to měl zařadit do svého portfolia, do toho, jak jsem rozložil ty peníze na jednotlivé hromádky nebo ne.
Z toho vyplývá ta šestka, to je kombinovat různý druhy aktiv. To znamená ideálně nemít peníze jenom na účtu, ale mít něco i na spořícím účtu, něco mít na terminovaném vkladu, k něčemu využít třeba podílový fondy zaměřený na akciový trh, tam asi málo, protože tam můžu jako díl čekat, takže tam budu mít ty peníze, tu menší část, kterou velmi pravděpodobně asi nestihnu teď vyčerpat, protože to zvládnu z těch jiných nomádek. Nějakou část třeba v nemovitostech, nějakou v dluhopisech. Takže prostě v každém ekonomickém období budu mít do jaký hromádky šáhnout, tam, kde se daří, a pak budu mít nějaký hromádky, kde jako je pravděpodobné, že mi tam zmizí a se blíží nula, to je třeba ten bankovní vklad. Jestli je to takhle srozumitelný k tomu, jak vlastně kombinovat nástroje. No a za sedmý bych fakt doporučil každému, spojte síly s ověřeným profesionálem. To znamená někoho, kdo jste dostali doporučení, nebo máte možnost si uvěřit, že už s tím člověkem byl někdo spokojený a bylo jich třeba víc než jeden a nebylo to jeho ségra. Jo? Jako abyste měli nějakou záruku, že vám radí někdo z nějaký kvalifikovaný pozice. Pokud si nevíte sami rady, tak buď to Google, tam dneska najdete odpověď na všechno, anebo někoho z mladšího ročníku se zeptat, hele, poraď mi člověka na tohle, s kým to můžu konzultovat. Tak to si myslím, že jako vždycky dobrý řešení, jak předejít nějakým fatálním chybám. Dávám prostor vám na dotazy a já mám k vám jen dva, vlastně takový dva a půl. Co se vám dneska líbilo a proč? A co byste rádi se dozvěděli příště, pokud by něco takového mělo být? A jinak samozřejmě máte prostor vy pro dotazy. Já se chci zeptat svoje dotazy. No jasně, pojďte. Konkrétně jak čelit záplavě těch mediálních zpráv o té inflaci, jak si uchránit ty úspory konkrétně? Mají se uložit teda v bance na nějaký z těch produktů, nebo si je má člověk zkovat doma do polštáře? Co vlastně konkrétně dělat, jestli se to vůbec dá? Takhle, záleží, k čemu ty peníze budete potřebovat. Jo? Pokud ty peníze budete za rok potřebovat použít, tak to se téměř nedá. Jo? Protože pak byste museli podstupovat extrémní riziko. Protože byste potřebovali nástroj, který nese 10% ročně, což je dneska inflace. A 10% ročně nesou korporátní dluhopisy, dluhopisy firm, které na tom nejsou tak dobře jako ČES. Takže se musí nabídnout větší úroky a může tam být jako samozřejmě větší riziko toho, jestli tam ty peníze budou schopni splatit nebo ne. U těch korporátních dluhopisů, když neděláte úplný hlouposti, tak byste mohli dosáhnout rozumných výnosů. Ty dluhopisy jsou zpravidla na 3-5 let. Alternativou k těm dluhopisům, takhle napřímo, jsou dluhopisové fondy, kde mě vlastně někdo namixoval, že tam je dluhopis ČEZu, dluhopis RegioJet, dluhopis Komerční banky, trochu státních dluhopisů, trochu dluhopisů Philip Morris a prostě rozpůjčovaný mezi ty firmy, které jsou velký, které mají velkou pravděpodobnost, že tady s nima jako nic moc nezacloumá, aby tady nebyly. Jo, samozřejmě dojde k nějakým výkyvům ve spotřebě i v poptávce, to je samozřejmě logický, ale že by je to ohrozilo úplně tak ne. Takže a když bych počítal s tím, že chci ty peníze nechat pro děti, jako dědictví, odkaz. Tak když bych ty peníze chtěl odložit na dlouho, tak vlastně nejjistějším nástrojem z pohledu dlouhé doby je mít peníze u podnikatelů, který řídí vlastně celou tu ekonomiku světa. To znamená mít peníze u těch, kteří všem vyrábí auta, ve kterých jezdíme, mít peníze u těch, kteří dodávají elektřinu, a podobně, to znamená mít nějaký akciový portfolio, pokud nejsem ten, kdo bych si chtěl vybírat ty akcie sám, tak bych měl zvolit nějaký akciový fond, ideálně zaměřený zase na celou globální ekonomiku, aby se prostě nespekulovalo, jestli zrovna tyhle půjdou nahoru nebo tyhle, ale aby prostě člověk sázal na jediný, že za 20 let ekonomika světa bude, nebo za 10 let ekonomika světa bude určitě větší než současná, určitě tady bude víc lidí, pokud, jako samozřejmě pokud nebereme extrémy, že se všichni zahubí, umřou hlady nebo nějaký virus a podobné věci, ale to bych pak hledal bunkry a já nevím co. Pokud se budeme bavit jakoby o tom, že to nějak dál pojede, tak
jako šance, že to nebude všecko, ten kolotoč jakoby nenabíde mnohem větší rozměrů, je velmi malá. Takže tím pádem největší smysl na dlouhou dobu dává mít co nejvíc peněz uložených v akcích. Na druhou stranu, z logiky věci zase nikdy bych neměl sázet jakoby na jednu kartu nebo jednu věc, takže to, co se pak dělá, je, že já vezmu ten balík peněz a nějak ho rozdělím a řeknu, tady budu mít třeba akcie, tady budu mít třeba nemovitosti, tady budu mít dluhopisy, to jsou ty pevní výnosy, prostě každý 3 až 5 let, no a tady budu držet nějakou hotovost. Cash jsem chtěl napsat, no, český hotovost. Takže tady budu třeba držet nějakou hotovost. A tím pádem, když budu mít ty peníze tímhle tím způsobem rozložený, tak ještě zajistím to, že vždycky v každý, téměř v každý ekonomický době bude kam šáhnout. Protože když akciový trh klesá, tak hádejte, co dělá dluhopisový trh. Prostě. Úroky na dluhopisech jsou větší, proto jsou dneska ty spořitelní vklady větší. Nemovitostní trh, ten dlouhodobě tak nějak plus minus 5% ročně vydělávají nemovitosti. Občas tam přijde k nějaký korekci cen. Viděli jsme v roce 2008, takže zase buď to můžu být vsazeno na jeden byt, ale pokud jsem nekupoval přímo v roce 2008, tak jsem moc velký problém neměl, ale i kdyby, tak dneska už jsou ty nemovitosti na trojnásobku. Takže zase rozložím trošku sem. Dluhopisy tady, ty nesou nějakých 3 až řekněme 6. Jsou i dluhopisy, které nesou 8, 9, 10, ale budou mnohem rizikovější. Tak se snažím udávat nějaké jakoby průměry, aby nebyly očekávaný. Akciový průměr je za posledních 100 let 10% PA, je to maličko víc ročně, to znamená zhruba 10% ročně. Ale taky umějí spadnout o těch 30, měli jsme tam ty krize, 50% ročně, takže tomu to odpovídá. Tyhle peníze se mi konstantně znehodnocují, ten cash. To je ta inflace, že? Takže tam mě furt ubejvá, tady mám furt mínus. Nedej bože, občas ještě poplatky. Takže já se vlastně snažím tímhletím zbytkem ty peníze ochránit. No a ve chvíli, kdy mi je něco výrazně poklesné, že by ty akcie poklesly třeba na polovinu, tak pokud já mám investovaný fakt v největších firmách světa, který tady pravděpodobně ještě za 20 let budou, tak já vezmu tady odsud peníze a dokoupím, že? To, co je ve slevě, dokupuju. Pokud to je obráceně, když mě zlevnili dluhopisy, propadl se mi dluhopisový fond nebo dluhopisový trh, tak zase dokoupím z toho, co mi vyrostlo a tak to můžu obměňovat. Tím potom celkově z tohohle budu mít dlouhodobě plus minus 5 až 6% ročně. A když budu mít dlouhodobě 5 až 6% ročně, tak ty děje, co se dělo teď, že ta inflace vystřelí na takovýhle extrémy, ono to dlouhodobě trvat nebude, to je pro ekonomiku neúnosné. Takže ono to chvíli takhle bude, to se nedá nic dělat. Pokud na to člověk dopředu připravený není, nemá to portfolio nějak rozdělený, tak nemá smysl se jakoby kvůli tomu plašit a jít někde do rizika a jakoby zbláznit se k tomu. Pokud vím, že ten účel je jakoby odkládat ty peníze nebo čerpat jenom úroky, to znamená, já tyhle peníze nebudu chtít třeba vybírat, ale budu chtít každý rok jenom, aby mi přišel na úroky, ty si rozpočítám do 12 měsíců a budu mít nějaký peníze. Tak kdybych měl tady 1 milion korun, tak mě z něj každý rok vypadne 5%. Každý rok, a to včetně těch krizových, protože to mám rozdělení na hromádky, který se chovají různě v různých ekonomických období, takže vždycky mám kde ty peníze kde vybrat. A vím, že tohle mi může trvat do nekonečna. To znamená, ten milion tady bude pořád, vydělá 5%, já si vezmu, a pořád bude jakoby udržovat svoji hodnotu. Jestli je tohle srozumitelný. Jo, to znamená, tohle se pak dělá u portfolií, který se potom úplně, který se předávají z generace na generaci, nebo kdy já chci mít hromadu peněz, která mě bude živit po zbytek života, tak se ji vlastně snažím rozdělit na základě principů fungování ekonomiky. Prostě nic zvalného v tom nehledám a hledám jenom nástroje, které mi to umožňují podle toho, kolik mám peněz a na jak dlouho, jaký je můj cíl. Ale pokud budu mít peněz, můj cíl bude čerpat rentu,
Jo, to znamená pravidelně si z toho něco vyplácet, tak je, se zatím ukazuje jako nejrozumnější způsob rozložit to mezi ty rozumné aktiva. No, tady z toho by se dalo to, co jsme tady neměli. Tady je malý prostor pro ty alternativní investice. Jo, to je to zlato, zlatý cihličky, kryptoměny, peer-to-peer půjčky a já nevím, co za šeškárny. Tady můžu mít nějaký malý koření, který, když to klapne, tak tam jsou výnosy pohádkový, to je všecko krásný, jo? Ale jistý to není, takže když jo a malej kousíček mě vydělá hodně, no tak pak i ten zbytek peněz mě vydělal docela jakoby slušně. Ale když ne, tak o nic moc nepřijdu a tyhle peníze se mě postarají o to, abych těch plus minus 5-6% každý rok měl. Jo? 5-6% je 50 tisíc korun. Za rok, a to je kolik 4333 stříbrných stříkaček za měsíc. A to je pěkně 4000, skoro 4,5, který si můžu vyplácet. Přijde mi to jednou ročně, já se každý měsíc z toho vytáhnu milion, tam pořád zhruba zůstává a na tomhle stavu nám budu mít postavený portfolio a můžu to samý předat jenom dětem. Tu husičku, která znáší zlatý vajíčka, můžu zase někomu předat. Dá se to potom dělat, i pokud je víc peněz nějakou pokročovou formou, jako jsou ty svěřenské fondy, to pan Andrej vyzkoušel takhle. A je to v podstatě o tom, že pak já někomu řeknu, jak ty věci má rozdělovat, jak se o ně má starat a dělá to nějaký právní tým a můžu dokonce zakázat třeba těm dětem a vnoučatům, aby šáhli do toho, aby to celý vybrali, aby to zmastili celý, ale aby mohli vybírat třeba jen ty úroky a já budu mít jistotu, že nějaký majetek zůstane dlouhodobě a že ho nějak takhle předám. Takže když předám byt, že jo, tak ho můžu nějak prodat. Tohle je jakoby forma, kde já můžu určit pravidla, jak se s tím bude nakládat. Jestli jsem takhle odpověděl trošku. Děkuji. Jo? Ještě mám jeden takový specifický dotaz. Před několika dny jsem četl na internetu, že naše česká ekonomika, která působí snad ve Světové bance, prognozuje, že je pravděpodobný, že na podzim tady bude hladomor. Můžeme tomu věřit, má proto nějaký podklady seriózní, anebo je to nezodpovědný prohlášení? Takhle. Asi k tomu nějak jakoby došla, nějakou svoji teorií, jako jsme se tady ukazovali spoustu lidí, jak došli k tomu, že skončí svět. Že skončí americký dolar, americká ekonomika, světová ekonomika a tak dále. Těch předpovědí je tady mraky. Já myslím, že ty lidi to ve výsledku jako myslejí dobře. Chtějí ochránit ty, kteří si nejsou vědomi jakoby ty strašné věci, která nás čeká. Zatím z historie posledních 70 tisíc let se ukazuje, že jsme dokázali všechno překonat. Všechny mory, viry. Prostě i když nás tady bylo pár stovek na celé planetě, tak jsme se nakonec zase schopili a zase jsme tady. Takže já pořád věřím v to, že vždycky to bude, že vždycky se nakonec dokážeme semknout, tak jako v historii. A když jde nejvíc do tuhýho, dokážeme najít nějaké řešení, stejně jako to dokážeme i s tím životním prostředím, i když tím to nechci klást na lehkou váhu. Takže si myslím, že za mě velmi pravděpodobně tady nebude. Jakoby nevidím pro to důvod, jo? Jakoby sluníčko svítí, ve světě se normálně dál pěstují plodiny. Ano, někde bude trošku hůř s přepravou, něčeho může být dočasně trošku míň. Jo. Občas lidé potom šibne, že vidějte zprávy, tak se vykoupí nějaký regály čehosi. My máme prostě sklony přehánět ve všem, prostě ve všem se přehání. Proto jsou jakoby ty krize vyprodaný regály, protože máme k tomu prostě sklony, to je prostě v naší přirozenosti. Ale tohle bych se nebál. Jediný, čeho bych se asi bál, že bude možný, že se bude muset na čas trochu uskromnit, že třeba nebude takový sortiment. Jo? Dneska je to vidět na těch autech, že třeba není k dispozici tolik, kolik by lidi chtěli koupit. Jo? Budou si na to muset počkat. Na druhou stranu, tahle instantní doba, kdy lidi chtějí a jsou zvyklí všecko mít takhle, možná bude i fajn, když se zase jakoby trošku zbrzdí a uvědomí si, že ne všechno musí být na kliknutí myšky na počítači a že na něco je potřeba si jako je počkat. Jo? Takže takhle, jako určitě bych se hladomoru nebál a nemyslím si, že je na místě jako strašit. Jo? Myslím si, že určitě zvládneme asi ne úplně hravě, zvládneme jakoukoliv budoucnost, co nás čeká.
No, a věřím tomu, že to zase bude mnohem lepší, protože díky tomu zaškobrtnutí zase přijdem na nějaký lepší způsoby, jak něco dělat líp. Jo, protože zatím celou tu ekonomiku se vždycky jenom učíme z těch událostí, co se odehrály, se trošku to udělá líp, zavedou se nový zákony, přibydou centrální banky a nevím, už se dneska nestane to, jak se tunelovaly fondy v 90. letech, ale jenom protože tehdy se to stalo, máme tendenci přehánět a manipulovat, co věc má na svůj prospěch. Takže až se to stalo, tak jsme se poučili, zavedli se nějaké nové věci. I na základě toho dnešního dění se zavedou zase nějaké nové reformy, nějaké nové omezení, aby se tolik nemohly stávat ty negativní scénáře, ale vždycky to budeme dělat jenom tak zpětně z toho a trošku vylepšovat ten systém, který je nedokonalý, který jsme založili svou nedokonalým vědění, takže už ani nemůže v podstatě pořádně fungovat. Už ty vstupní údaje byly nedokonalý. Co jsme u toho, co dovnitř to ven, jo. Ještě něco vás napadá, co byste se rádi zeptali, nebo co nebylo úplně vysvětlené? Celý den. Dobrý den. Taky, tak třeba jednu věc, kdybyste dokázali, projděte si poznámky, co jste si napsali, nebo jestli co vám tak jako se ukotvilo v hlavě, že z toho dneška mělo nějaká smyslná informace, která pro vás byla nějak dobrá. Třeba ta poslední, to se mi líbí, to kolečko, který jste tak to bylo nejlepší. Nejlepší to na závěr. Dobře. A vysvětlení ty krypto měli, protože to mě prostě jako hlava nehrává, kde to je, kde se to bere, jo. No, pro lajka ty kryptoměrny neznamenají, že prostě ty boháči investují velký peníze do něčeho, co vlastně neexistuje. A to já nikdy nepochopím. No, je to jako neexistující věc, stejně jako peníze, že jo. To je jenom nějaká prostě domluva, který věříme, že jo. Stejně jako zákony, stejně jako všechno. V podstatě jsou nějaký příběhy, kterým jsme jako se uvykli věřit. A teď jde jenom o to, jestli nám ten příběh nějak pomáhá nebo škodí. A příběh peněz je dobrý, ten nám obrovsky pomáhá, že umožňuje směnu, umožňuje růst a podobně. A tohle může být nějakou využitelný jako forma peněz třeba taky. No. Ale investovat do toho, to je spekulace, je to v podstatě spekulace dneska. Je to tak mladý trh a tak nový, že málo kdo dneska dokáže úspěšně předpovědět, jestli se to za dalších 10 let bude používat nebo ne. To, co historie ukázala, že to, co se objevilo novýho a za 10, 15, 20 let na to se to pořád používalo, tak to určitě mělo násobně větší hodnotu než dneska. Jo. Ale vždy opatrně a to jsem rád teda, že se do toho vnesli aspoň nějaký světlo. Ještě něco, co se vám dneska, co vám dneska, co vás chytlo za srdce? Ty vaše vysvětlení. Aha. Ne, já se mi líbila, ale taky někdy tím nějakou logiku, protože si to tak je, že máte pravdu. Akorát si říkám, že taková vysoce postavená nebo vysoce pracující žena, ta ekonomka, jak se mě, že by neměla šířit takovýhle zvěsti, kde může mít svůj názor, jo, ale to její vyjádření má dopad pro celou společnost. Jo. Když si tohleto lidi přečtou, tak znervozně propadnou depresi, panice, stresu. To nepřispívá potom úrovně života. No, že by jí to nemělo být dovolený prostě. No, jako, nějakým způsobem. Ono kolikrát ani to třeba nemusí být tak myšleno, ale protože my rádi klikáme a čteme negativní zprávy, ne ty pozitivní, na to lidi reagují, tak samozřejmě média radši publikují ty negativní a každý vlastně rozhovor se snaží aspoň otitulkovat tak, aby to člověka minimálně šokovalo nebo děsilo, protože pak to bude znamenat, že si to přečte. No a jako tam už si taky musíte číst i mezi řádky, jo. Ono všechnu tu jednu informaci, jednu pravdu můžete podat tolika různými příběhy. Že ono potom, jako já třeba média téměř nesedu, to se, jako pracuju ve finančnictví, spravuju lidem peníze, mám vlastní fond, ale přesto téměř nesedu zprávy,
protože jsou velmi zavádějící a týkají se hrozně malinkého časového úseku. To je důležitější než vždycky to další časové rozpětí, kde se pak všechny tyhle ty paniky něčeho vyrovnají. A fakt, když to sleduju, jako jak jsme se měli před 10-20 lety, co si můžeme dovolit dneska, tak stejným tempem to bude pořád se bude mít o něco líp. A ano, občas budou přesně tyhle ty turbulentní doby, kdy krátkodobě to bude trochu horší a občas někde třeba vyprodá regál, občas někde bude něco trošku dražšího, ale nic, čeho by bylo potřeba nějak panikařit anebo rychle vybírat peníze z těch nástrojů, kde je mám, a nebo je nějak jako přesměrovávat. Ano, pokud tam je to, co jsme bavili, pokud tam mám cíl, vím, co s nima chci udělat, proč, pak si nastavím teda, jestli to mám mít nějak rozložený, nebo co mi dává hlavu a patu, znám rizika, tak pak to nějak provedu nehledě na to, jaká je doba. A vím, že z logiky věci to, jak ekonomika funguje, tak mi to doručí to, co jsem si sestavil. Tak jo. Dnes jsme asi vyčerpali, že jo, časovou. Náš čas se nechýle, tak bych chtěl moc poděkovat za krásnou přednášku a hlavně za tu naději, že se bude velmi klí, protože taky už jsem podlela těm médiím, takže za to moc děkuju a budu se těšit, že se tady potkáme někdy příště na nějakým dalším zajímavým tématem. Moc děkuju. Ráda si stalo. Jsem rád, že to, že jste takhle aktivní a tady máte svou věci, co si dělá. Vás ještě poprosím, nechám skloubat prvničku. A určitě, když budete mít jakýkoliv nápady na témata, co byste si chtěli ujasnit, probrat, tak jsme schopni tady na to připravit takhle na míru nějakou prezentaci a pak to zase nechat na těch dotazech. Já vždycky můžu připravit nějaký jako nástin, aby to mělo nějakou hlavu a patu, aby jsme věděli ten systém, ty kolečka, jak to spolu funguje. Patří do vašeho oboru taky něco s elektronikou.